D7 MUK Kněževes, přídatné pruhy. Mimoúrovňová křižovatka Kněževes je součástí dálnice D7, spojující Prahu se Slaným. MUK leží mezi obcemi Kněževes a Tuchoměřice, které jsou spojeny silnicí 3/2405. Dálniční těleso je přes tuto komunikaci převedeno mostem. Stávající větve křižovatky jsou zakončeny značkou STOP, dej přednost v jízdě, bez přídatných pruhů. Odbočení z dálnice D7 je rovněž bez odbočovacích pruhů, což neodpovídá normovým předpisům pro dálniční stavby. Proto jsou nutné úpravy a zkapacitnění této MUK pro zvýšení bezpečnosti v tomto úseku dálnice. Úpravou o přídatné pruhy bude dotčená část dálnice v délce 295 metrů v případě připojovacího pruhu a 260 metrů v případě odbočovacího pruhu. Stavba bude rozdělena do několika fází. Smluvní doba výstavby je vysoutěžena na 280 dnů. Pojďme si nyní postup výstavby představit podrobněji. Fáze 1. V první fázi dojde k rozšíření vnitřní konzoly levého mostu směr Praha. Bude též docházet k úpravám středního dělícího pásu a výstavbě přejezdů středního dělícího pásu. Provoz bude veden v každém jízdním směru ve dvou jízdních pruzích o šířce 3,25 a 2,75 metrů. Ve středním pásu budou instalována dočasná svodidla. Fáze 2. Druhá fáze je rozdělena do tří podfází. V první dojde k výstavbě vnější části nového pravého mostu. Bude provedeno založení a spodní stavba nového mostu, realizace bednění a osazení betonové výstuže nového mostu. V této podfázi bude veden provoz ve třech pruzích po levém mostě a jeden jízdní pruh bude veden po mostě pravém. Následovat bude přibližně desetidenní fáze, při které bude omezen provoz ve směru na Slaný na pravém mostě. K dispozici tak zůstane řidičům pouze levý most s provozem 2+1. Na pravém mostě dojde k výměně ložisek, dojde k betonáži a předepnutí nové části mostu a betonovému spojení obou částí mostu. Poté se provoz vrátí do předchozího stavu a bude provedeno dokončení nové pravé části mostu, včetně osazení svodidel a pokládky vozovky. Fáze 3. Ve fázi 3 se provoz ve směru na Slaný přesune na novou část pravého mostu. Na levém mostě dojde k demolici rozšíření vnitřní konzoly. Na stávajícím pravém mostě bude betonována nová římsa, vyměněna mostní dilatace a dojde k odfrézování a pokládce nového povrchu vozovky. Fáze 4. Pravý most bude dokončen a bude na něj převedena doprava v režimu 2+2 jízdní pruhy se šířkami 3,5 a 3 metry. To bude umožňovat bourání nadzemní konstrukce a spodní stavby levého mostu a jeho následnou výstavbu. Nejdříve budou vybudovány nové opěry mostu. Nosnou konstrukci bude tvořit 9 prefabrikovaných předepnutých nosníků délky 31,8 metru se spřaženou železobetonovou deskou tloušťky 250 mm. Fáze 5. Po dokončení levého mostu dojde k finální, páté fázi, při které bude doprava přesunuta do nového uspořádání.